Strana 29, cvičení 3. Přečtěte si zadání a počítejte. Jujda, dělení dvojciferným dělitelem. Tak to jsme dlouho nepočítali. Tak to jsem zvědavý. Přerušte si video. Tak, jeden nebo dva příklady vypočítané. Aspoň jeden. A teďka jestli dobře. Tak ten první příklad má výsledek 25 206, zbytek 14. A ten vpravo má výsledek 11 598, zbytek 24. Máte? Pokud ne, tak by bylo dobré se vrátit k nějakému videu, kde to bylo vysvětleno. No a potom se vrátit k tomuhle příkladu. Takže ještě jeden příklad, a ten vypočítáte všichni. Tak, sedejte do toho, zase přerušte video. Tak to nebudeme tak dlouho čekat. Řešení tohoto příkladu 5022, zbytek 46. Tak, to jsme si trošku připomněli, tuto obtížnější látku. No a podíváme se na další část cvičení. No, když se na to dívám, odpovězte si na otázku co má v příkladu přednost jestli sčítání, odčítání, násobení, dělení. No a co když tam je na, co když tam je závorka? Tak. Odpovězte si na otázky a dejte se do práce při výpočtu těchto příkladů. Nahoře ty horní příklady Možná nebyly tak složité, ale tady dole, tady bych se u toho chvíli zastavil. Tak, 300 plus tenhle ten výraz do, rovná se dohromady 750. Takže, abychom sem mohli doplnit, co tady chybí, tak si musíme uvědomit, že tahle ta celá část 300 plus 450 rovná se 750, musí mi dávat. 450. A tady je 10x. 10x tahle závorka. Takže já tu, tohle číslo musím 10 vydělit, abych věděl, co, má, co mě má vít v závorce. Takže když to vydělím, tak ta závorka musí být 45. No a tady je 60 minus kolik? Rovná se 45, to je minus 15. Tak, jak jste mohli uvažovat tady dole? Výsledkem je 0. Bez 10, to znamená, že celý tenhle ten výraz, aby výsledek byl 0, musí být 10. Tak. 200 děleno 10. No, to je 20, protože potom mi to musí dát tenhle výsledek. 200 děleno 20 rovná se 10, no a aby ta závorka byla 20, tak tady k ten 10 musím 10 přidat. Tak a jak se uvažovalo tady? 900 minus tahle celá závorka rovná se 780. Takže co odečtu od 900, abych dostal 780? To odečtu 120. Tak a v závorce už mám 70 plus 40, to je 110, takže přidám ještě 10. A potom to bude 120, a když to odečtu, to. Tak, podíváme se na řešení. Tak, pojď nahoře. Postupně se počítalo 780 minus 400 plus 4 rovná se 384. Potom tady se to závorka měla přednost. 320 krát 10 děleno 80 plus 10 rovná se 50. Tady zase závorka měla přednost. 3000 minus. 100 děleno 1, pozor, tady dělení mělo potom přednost, plus 1 rovná se 2901. Tak a teďka tady, jestli jsme byli úspěšní, 15, 10, 10. Tak, tam jsem si říkal, že vám to ještě trošku usnadním a pomohu vám s výkladem.